What's up, vítejte u dalšího videa, dneska se podíváme na Minecraftový Reddit, protože jsme se už nějakou dobu nedívali, od té chvíle vyšlo pár nových updateů, no a myslím si, že toho obsahu tam bude zase dost, jdeme na to. Tak jo, máme tady první video, klasická posouvačka villagera, nebo jakýhokoliv jinýho moba. Tohle jsme zažili úplně všichni, kdo hrajeme Minecraft. Prostě máte nějaký omezený počet kolejí, protože jste na začátku hry, no a potřebujete villagery, abyste nastartovali ekonomiku ve vašem městě. Úplná klasika. Nic novýho. Jo. A tyhle věci se vám přesně můžou stát. Tady to prostě vygenerovalo ohromnou díru, ale na ní to dalo písek. A ten písek spadne až ve chvíli, kdy na to položíte nějaký blok, nebo nějaký blok zničíte. A můžou se stát i takovýhle věci. Neříkám, že se nám nikdy nic takového nestalo. No, vlastně stalo. Jo. Vlastně se nám něco přesně takového stalo. Můj kamarád bude asi paranoidní po tom, co jsem mu postavil kopii jeho domu i v Nedru na druhé straně portálu. Máme tady k tomu i fotku a přesně chápu, co tím autor chtěl říct. Prostě tohle to byl klasický svět, ve kterém on to postavil, nejspíš ten jeho kamarád, a takhle tam měl cestu do toho portálu a on mu udělal naprosto přesnou kopii i v Nedru. To by mě možná trochu vyděsilo. Ale samozřejmě poznáme to podle toho, jak moc jsou tmavý listy a tak dále a tak dále. Ale je to dobrý nápad. Pěkně zákeřný nápad. Na pandy vzpomínám hrozně rád v našem Minecraftovém světě. A tady to video by mělo dokázat, že pandy jsou prostě úplně jinde. Tady pro ně má očividně udělanou nějakou jako střížku nebo nějaký domeček. No, vypadá to spíš jako, já uvažuji, terárium se asi nepoužívá u pandy. A Morty, tahle panda se jmenovala Morty. To je stejný jako u nás a očividně se rozhodla utít. Ne. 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 OK. OK, tohle se pojďme ještě trochu vrátit. Proč by ten týpek měl pandy v tak vysoký věži? Z jakého důvodu? A proč by tam měl terasu bez plotu? Ale líbí se mi, jak prostě pořád dělala kotrmelce a vůbec jí nezajímalo, že právě padá dolů. Ale třeba spadla do té vody a přežila. Kdo ví? S bohem světe, to je jediný popisek, který je tady napsaný. Máme tady minecart a rybářský prut. OK. OK. O, cože? Cože? Ten nový způsob přepravy, o kterém jsem asi ještě neslyšel. Vy můžete vyletět do vzduchu tak, že klikáte prutem a odle... Tohle nechápu. Fyzika v Minecraftu je jinde už dlouho, to víme. Ale že až tak moc, to jsem upřímně netušil. Omylem jsem přišel na to, jak cestovat rychleji v Minecraftu. Máme tady klasický power raily. Ale očividně, když vyjede tady na ty, já nevím, jak to jako vůbec pojmenovat, skoro kruhy s kolejema, skoro kruhy jsou asi ten správný pojem, tak se to extrémně zrychlí. OK, tohle je hustý, tohle je zajímavý způsob, ale očividně to funguje. A možná bychom takhle mohli dělat metra. Jenom to je poměrně drahý, protože spotřebujete vlastně dvojnásobný počet kolejí. Zajímalo by mě, když by se tohle postavilo vedle kolejí, které jsou položený na ledu, jestli by to bylo stejně rychlý, pomalejší, anebo rychlejší. Kdo ví? Pokud to víte, napište mi to dolů do komentářů. Udělal jsem instrukce pro loď, kterou jsem nedávno postavil. OK, tak tohle je hustý, týpek prostě udělal graficky fakt pěkně pro úplný začátečníky, jak postavit hezkou loď v Minecraftu. Tohle je super. Tohle je fakt super. Pro lidi, kteří absolutně neumí stavět jako třeba já, mě to hrozně připomíná Lego, jak tam dá ještě ty bloky, který na to použil, který jsou v jednotlivých jako sekcích potřeba. Zajímavý nápad. Tohle je taky zajímavý nápad. Tady nahoře máme tu hrozně známou fotku, kde jsou koleje a je ten tunel prostě prorostlej z těch stromů. A tady se to někdo pokusil napodobit v Minecraftu. Sice koleje nenapodobil úplně tak, jak by asi mohly být napodobený, ale zase v Minecraftu není moc způsobů, jak něco takového udělat. Takže za mě super nápad. Tohle je pěkný. Oh yes. OK, když na tebe jdou pigmeni, jak to vyřešíš?
tohle bylo extrémně uspokojivý. Všichni pigmeni jedno TNTčko. Takováhle efektivita v Minecraftu se nevidí často. Reálně, jak často používáte v Minecraftu TNT, aby to bylo pro funkční způsob a nejenom pro zábavu, protože já si naposledy takovej funkční způsob pamatuju asi za dopasti na blbečky. Něco se mi tu nezdá. OK, nevidím asi nic divného. Nevidím asi Ne, to není reálný. To není reálný. Co? To musí být udělaný přes green screen, to mi neříkej. To není možný přece, ne? Jak to, že tam nejsou vidět rohy? Co? OK, tohle to absolutně nechápu. Tohle absolutně nechápu, ale naprosto mi to rozbilo můj mozek. Autor tohohle příspěvku potřeboval přesunout fakt hodně villagerů a udělal jim pro to hezkou cestičku. A je to strašně pěkný vidět, když vlastně zacinká na ten zvon, jak všichni začnou najednou utíkat. Tohle je strašně efektivní způsob. Já nevím, proč jsme vždycky vozili na lodích a nedělali jsme to takhle, když jsme mohli, ale tohle je fakt dobrý. Tohle je reálně fakt dobrý. Tady jsou moje 3 Minecraftové chesty, které jsem postavil pro svoje děti. Tak zní popisek tohohle příspěvku. A je tady Ender chesta, je tady klasická chesta a je tady i Shulker box. Sice se neotevírá tak cool jako klasický Shulker box, ale musím říct, to by bylo asi produkčně náročnější, co si budem, ale tohle je super, tohle je fakt hustý a je hlavně hrozně zajímavý vidět, jak je tady Minecraft už tak strašně dlouho. Postavil jsem náměstí ve Florenci, což je v Itálii. Můj první pokus o napodobení fotky v Minecraftu. A musím říct, že se ten pokus teda vydařil jako úplně šíleně. Ten detail, jakým se to povedlo, to je fakt hustý. Ne, seriózně, podívejte se jenom na tu fontánku, podívejte se na ty okna, jo? Je tady detail, ty okenice, tady ty okenice, tohle je jako fakt moc hezký. A i tahle ta oranžová budova. To je fakt pěkný. Minecraft jako má neomezený možnosti, když máte bujnou fantazii. A tohle je jediným důkazem. Máme tady dokonce mod na realistický koleje, které jsou opravdu z železa. No a trochu se bojím, jak by zněl větrák v průměrném počítači, který by tohle z toho musel utáhnout. Protože ten chladič... asi by dostal pěkně zabrat. Ale je to pěkný. Tohle je fakt pěkný. Vidíte tu trávu? Tu detailní trávu, kde jsou vidět jednotlivý stébla. Minecraft na 5 FPS zní dobře. To zní jako něco, co bych fakt chtěl mít. Počkat, jo, tohle co jsem vlastně už někde viděl. Ty můžeš dát klasický dřevo pod vodu a ono vypadá jako, že je mokrý. Já mám pocit, že jsme to zjistili vlastně už ve světě draků nebo někde a je to hrozně pěkný jako cit pro detail, který do toho Minecraftu přidali, protože když dáte dřevo do vody, tak je mokrý, přesně tak. A je to hustý, tohle je fakt hustý. Tohle je šílený, co s Minecraftem můžete dělat. Tady si udělal autor tohle příspěvku sluneční hodiny, což znamená, že ve chvíli, kdy je úplně pravý poledne, tak to slunce svítí skrz tu lupu, nebo jak to nazvat, která tam je, prostě ten kruh s tím sklem uprostřed. A přímo s tou bílou značkou, která je na zemi, se spojí, když je pravý poledne. Což je třeba během 2 vteřin. To je fakt hustý. Tohle je šílený. On si fakt udělal sluneční hodiny. Moje 7letá dcera se ptala, jestli si může zahrát survival se mnou, než půjde spát. Takže jsem jí postavil tenhle dům v mojí vesnici minulou noc, když spala. Dneska jí to po škole ukážu. To je skvělý, když rodiče se svýma dětma hrajou Minecraft. Chápete to, že tady prostě nějaký dospělý týpek, který má 7letou dceru, si hraje Minecraft a dovolil jí teda, že se tam může jako postavit jeden dům, který je růžovej. Ale aby mu to moc nekazila, tak to postavil za tím městem. To je skvělý. To je naprosto skvělý. No a na závěr se tady ukážeme jednu hodně nepříjemnou situaci.
padáte, jste v pavučině a víte, že každou chvíli dopadnete do lávy a snažíte se s tím cokoliv udělat, ale nejde to. A tohle je fakt nepříjemná situace, zvlášť když tam vidím ten oenchantovaný meč a kdo ví, co je dalšího v inventáři, ale očividně to bylo zvládnuto. Kdyby takovýhle happy end mohl být v Minecraftu pokaždý, ale mně se vždycky podaří spadnout do lávy a ztratit úplně všechny věci. OK, tohle bude pro dnešek asi úplně všechno. Díky moc, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete napsat něco dolů do komentářů a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau!